Tady Péťa. He. Vězná brána číslo 1. He. No he. A to je moje. To je moje. No. No. No, taky he. Taky dá he, ty mi dobíš to he. He. Napahá. Pase. He, no taky he. He, pojď, he. Kysička. Tady. My jsme banda kreténů totiž, no. My jsme Co jsme? banda kretenů a prasat. A proč? A kreténů, no hlavně. He, taky he. My chytí věci. Se poslintala. To upadlo. Tak. To upadlo. Pomiň. Dobrý, no. Pomiň. No. He. Počkej.